Bůh ochraňuj krále. Věřím mu. Proto na něj vsadím. Sázíš hodně, Akilone. Ale nedivím se ti. Král dosud ještě nikdy neprohrál. Musí být unaven po tolika zápasech. A pak ten rozdíl v postavách. Ne. Já sázím na Renauda. A ty, pane? Já nesázím nikdy. Rytířská čest je pro mě cennější. Ale proti tobě, Akilone. Proti tobě si vsadím. Ano, doufám. Bůh jej ochraňuj, ať unikne bez zranění.
Reno je statečný rytíř, ale na mého pána nemá. Není druhý takový na světě. Výhra je moje, pánové. Vítězem dnešního turnaje se stává, jako už tolikrát, panovník Francie a nejstatečnější z rytířů, král Pipin! Čest a sláva tobě, stateční rytíři, můj pane a králi. Přijmi věnec pro vítěze. Rád jej přijmu z něžné ruky. Bojuji pro lásku krásných dam. Možná, že i pro tvou. Hrdím se, můj pane. Ruměnec dámu jen zdobí. Můžeš mi odepřít mnohé, ale první tanec při hostině je můj. Právě vítěze turnaje je můj pane. Kéž bych byl také vítězem v tvém srdci. Připijím všem statečným rytířům, kteří přestáli dnešní klání. Bojovali statečně a čestně. Nikdo nemá důvod být smutný. Válka s Maury skončila. A Francie je nejmocnější říše křesťanského světa. Král by se měl usadit, oženit a splodit syna, stejně statečného, jako je on sám. Myslíš, že by se měl oženit s Anou? Proč ne? Je urozená z dobrého rodu. Dala by mu zdravé potomky. A pěkné. Jenomže to by se ti příliš nezamlouvalo, jak vidím. Jsem čestný muž. Slovo krále je mi zákonem. Když on poručí, ustoupím. A najdeš si jinou dámu. V jistých ohledech jsou všechny stejné. Ne. Nebudu hledat jinou. Ztratím-li Anu, odjedu. Dám se k rytířům svatého Jana Jeruzalemského. Stále je třeba bojovníků na ochranu svaté země. Mm-hmm. Se nebavíš, příteli? Rytíř, ten se musí umět smířit s prohrou. V boji i v lásce. Napij se vína. Ve víně nalezneš zapomnění. Rozděl se, paní, jak ti srdce velí. Ať zvolíš kohokoliv, bude to šťastný muž. Hrajte pro ty, co se milují.
Vítěz v turnaji ještě nemusí být vítězem v lásce. Stává se mi to často. Na čem je platná síla a obratnost, vyhrané bitvy a šarlatový plášť? Malý vzrůst mi kazí šance. Pro dámy jsem Pipin krátký. Pane, jsi král. Toho nechci využívat. Oženit se bez lásky, proč? Možná pro získání větší moci. Není nic sladšího než moc. Kdyby jsi vzal princeznu z cizí země, ovládl bys po smrti jejího otce další území. A bez války. To je důvod, ano. Budu se řídit vlastní radou. Ve víně je zapomnění. Princezna z cizí země? Znal jsem jednu. Kdysi dávno. Ty nepiješ, pane? Jsem následník trůnu, musím být opatrný. Víno může být otrávené. Já také nastoupím na trůn, ale já se nebojím. Jsi statečná, jsi opravdu statečná. Udělám to, příteli. Ožením se pro větší slávu Francie. Svatba přece není žádná oběť. Mladá žena přináší potěšení svému muži. Když jej nemiluje a on ji také ne? Tím si nejsem jist. Ale přátelé mají pravdu. Měl bych mít dědice. A rozšířím-li svou moc? Získám-li další velké území? Budeš nejmocnější na světě. Ani maurský rod Saladinu se ti pak nevyrovná. Ano. Můžeš jít. Ty přece znáš královské rody. Jakou nevěstu bys pro mne vybral? Velké území? Možná Berta. Berta Uherská. Berta. Ano, tak se jmenovala. To je zvláštní, zrovna před chvílí jsem si na ní vzpomněl. Jednou jsme se setkali jako děti. Ale Uhry? Barbarská země! Je to královská dcera. Umí vyšívat a mluví i francouzsky. V skutku? Ano. Bývala půvabná. Houška měla malá. Pěkně tvarovaná jako mušličky. Houška má v skutku maličká. Ale nohy. Tedy chodidla. Má je prý jaksi větší, než je v modě. Má prostě velké nohy. Říká se, že prý nosí škorně jako chlap. Nohy. No ano, to je vada. Ale lem roucha mnohé skryje. Nebo ne? A nemá-li jiné poskvrny na kráse či charakteru? Nemá. To v skutku nemá. Je krásná. Bude mít velké věno. A její otec je mocný král. No! Pak není třeba váhat. Vyšlu Akylona na námluvy. Vyrazíš co nejdřív. Tohle je na cestu. A tady má podobizna. Tu střes jako oko v hlavě. A dej jí jenom princezně. A dobře se dívej, Akylone.
Zda se usměje, anebo zamračí. Jak by se mohla mračit? Jakmile tě spatří, hned se do tebe zamiluje, tím jsem si jist. Uvidíme. Vybereš nějaké šperky z mé truhlice jako dar. Perly, náhrdelníky, čelenky, však ty už si budeš vědět rady. Jistě. A doprovod. Ano, doprovod. Princeznu by měla doprovázet nějaká dáma. Kdybys dovolil, pane, má dcera by... Cože? Ty máš dceru? Jak to, že ses o ní nikdy nezmínil? Jak to, že jsem ji já nikdy neviděl? Totiž netroufl jsem si přivést jí ke dvoru. Proč ne? Dcera nepochází z lože manželského. Její matka byla sice krásná, avšak pouhá nevolnice z mého panství. Dcerku vychovali v klášteře, vyrostla z ní cudná pana, proto jsem si teď dovolil... Chtěl by ses o ní postarat? Ano. Takový úmysl tě šlechtí, Akilo, ne? Vezmeš dceru do Uher sebou a až se vrátíte, učiním z ní dvorní dámu. Díky, pane. Má vděčnost se dotýká nebes. Nemáš věrnějšího rytíře. Pak prokaž svou vděčnost činem. A přiveď mi nevěstu co nejdřív. Dáváš si na čas, dcero. Byla jsem na lovu, otče. To vidím! Už zase vypadáš jako slouha. Co pak takhle se chová dáma? Kde máš nějaké krajky sametových živůtek? Dlouhou sukni, která by skryla... Mé nohy, já vím. Tuhle písničku mi zpíváš do omrzení. Ale ty mi příkazu nedbáš! Co si mám počít, dcerou, která má? Velké nohy. Ale ony mi dobře slouží. Donesou mě kam chci a dobře drží ve třmeni. Dost, otče. Rač mi pověz, odkud máš ty tretky. Tretky? Tomu říkáš tretky? To jsou šperky nesmírné ceny. Posílám je teda tobě. Sám král Francie. Pipin Krátký. Pamatuju se na něj. Byl to docela milý chlapec. Tak Pipin Krátký... Neříkej mu Krátký! Tohle už před mnou nikdy neříkej! Krátký. Já sice uznávám, že je poněkud menšího vzrůstu, ale rytíř je to, jak se patří. Malá postava to není žádná hamba. Dobře, dobře, nebudu mu říkat Krátký. A proč mi posíláš perky? Je to k nevíře, ale chce si tě vzít za manželku. Cože? Přijel posel z Uher, pane. Od vévody Akilona. Z Uher? Vstaň. Co mi vévoda vzkazuje? O sňatku se úspěšně jedná. Král je mu nakloněn. Nyní se čeká pouze na slovo princezny. Dobře. Můžeš jít. Snad řekne ano. Přicházím pro tvé rozhodnutí a slovo tvé kouzelné dcery, pane. Kouzelné? Slyšel jsem, že ve Francii jste zvyklí lichotit. Povstaň. Král nám prokazuje velkou čest, když se uchází o ruku mé dcery. A já mu ji rád dám. Pokud ovšem moje dcera má jistý nedostatek. Jestli ho král Pipin vědom? Král byl spraven a je si jist, že ostatní princezniny přednosti tuto drobnost zcela vyváží.
Je-li tomu tak, není žádných překážek. Já souhlasím a Berta... Já také. Manžel, nová země, noví lidé. Mám ráda změnu. V tom případě dovol, vzácná paní, abych ti předal toto. Pohlédni do tváře budoucího manžela. Je pěkný. A zároveň mi dovol, abych ti představil dámu, která tě bude do Francie provázet. Má dcera Alista. Jsem ti k službám, paní. Díky. Ale doufám, že mi budeš nejen dobrou služebnicí, ale i přítelkyní. Zdá se, že máme mnoho společného. Skutečně. Jste si podobné jako sestry. Až na ty... Má dcera není urozená. To je daleko větší vada než cokoliv jiného. Nuže, máš mé slovo a souhlas mé dcery. Dám rozkaz, aby naložili truhlice s věnem a výbavou. Do 3 dnů můžete vyrazit. Do Francie. Skvělý. Jenom ať ukáže, co umí. Turnaj na počest královny musí být velkolepý. Na ten turnaj se už těším jako dítě. V mém věku už více lákají hostiny. Tak to se máš na co těšit, příteli. Uspořádám hostinu, jakou Francie dosud nezažila. A lov, pánové. Vévoda mi vzkázal, že prý Berta ráda loví. Dokonce vysokou a černou zvěř. Neuvěřitelné, pane. Třeba v uhrách nejsou dámy tak křehké jako ty zdejší. To je jenom dobře. Bude mě doprovázet na všech mých cestách. Dá mi svého nejlepšího sokola. Vyjedeme si až ke skalám. Ale tam se prý objevili vlci. A co na tom? Aspoň Bertě ukážu, jak umím střílet. Až má nevěsta přijede, přivítáme ji dvorným slovem. Nuže, pánové, ukažte, jakými jste veršotepci. Je čest přivítat tě, paní, co přicházíš z daleké země. Má hlava se k zemi sklání a
věrného sluhu máš ve mně. Výborně, výborně, výborně. Což takhle, pane? Zjevila se v zemi naší jak čarovná vidina. Život s tebou bude snažší pro rytíře Pipina. Dobře jsi to řekl, příteli, dobře. A co ty? Jakou ty složíš báseň pro svou královnu? Ač mladý jsem a neskušený, cením si krásy něžné ženy. Ty, paní, zhlédni vlídně na mě a já ti budu sloužit. Věrně. Poslední verš trochu pokulhává, ale dělal si, co si mohl. Však se časem naučíš rýmovat. Tak jako ty, pane sotva. Jistě jsi pro svou královnu připravil mnoho krásných slov a dlouhou báseň. O tom nepochybuj, příteli, o tom nepochybuj. Avšak tu ji povím až v ústraní. Není nic sladšího, než poslouchat rytíře, jak vyznává lásku své dámě. Tak. Nuže, nyní je řada na tobě, Renaude. Ty jsi krásná, paní. Rytíři se sklání. Jak jsi... přijala jsi ze země daleké. Schováním vlídným. Jsem veršotepcem bídným. Rytíře nezdobí jen obratnost a statečnost v boji, milý Renaude. Rytíře vzdělaný, umí tančit, zpívat, skládat verše. Tahle obratnost ti ještě chybí, příteli. Nuže, pánové, nyní se rozejdeme. A ty, Renaude, jeď na své panství a dohlédni na příjezd královny. Pipin mě poráží v soubojích a ještě mě zesměšnil. Poučoval mě jako malého hocha. Začíná mít dost. Kolik slavobrán nás ještě čeká? Už jenom jedna, má paní. Oh, díky bohu. Těch lidí, řečí, květi. A k tomu pohoštění, maso, víno. To je přece skvělé, paní. Tolik slávy, tolik dobrých věcí. Myslíš? Jen si to zkus, stát hodinu u brány a poslouchat stále stejná slova. Ano, zkus si to. Jsme si tak podobné. Vezmeš si mé šaty, změníme ti účes a nikdo nic nepozná. Ale... Ty si užiješ slávu a já si na chvíli odpočinu. To přece nejde, má paní. Proč ne? Nikomu to neublíží. Můj rozkaz zní, tvá dcera mě zastoupí. Děkuji ti, má paní. Jak si přeješ, má paní? Jak si přeješ? Pověsti přeháněli. Vůbec nemá velké nohy. Je nádherná. Nerozumím tomu. Vždycky se říkalo Berta s velkýma nohama. Ale možná,
Možná v Uhrách mají dámy menší nožky než ve Francii. A to by pak byly velké. Už se nemohu dočkat, až jí budu obouvat svatební střevíčky. Pane, nechceš se dát poznat? Aby mě viděla v tomhle šatu, ne. Jsem tady na zapřenou a teď, když jsem ukojil svou zvědavost, když jsem viděl její krásu, pojedu na hrad a dohlédnu na slavnostní přivítání. Spěchají. Jestli večer přepřáhnou, zítra touhle dobou budou před branami. Ano, pojď. Nepoznal to. On to nepoznal. Zastav. Zastav. Potichu. A ti nevzbudíme. Pojď kousek stranu. Tak co? Jak se ti líbilo být královnou? Nikdo nepoznal, že nejsi Berta. Bylo to nádherné. Budu si to pamatovat na celý život. Prožít něco takového, třeba si jen na chvíli to... Víš, nemuselo by to být jenom na chvíli. Nerozumím. Pohledni kolem sebe. Všude jenom les. Nikde nikdo. Nedaleko odtud jsou divoké skály, tam žijí vlci. Co když jednu z vás roztrhají? Roztrhají mou ubohou dceru Alistu? Cože? Otče? Nerozumíš. Alista zemře, ale královna se zachrání. Jenomže která? Která královna? Máš její šaty? Máš její podobu? Co myslíš? Jsme daleko od Uher. Nikdo nic nepozná. Budeš královna. Já, dcera nevolnice, královnou Francie, to zní jako sen? Ale může se to stát skutečností. Já bych ti pomáhal, ve všem bych ti radil. Mohli bychom získat mnohá panství, hrady, majetek. Bylo by krásné vládnout, ale taková zrada, otče, Bůh by nás potrestal. Ale proč? My přece Bertě neublížíme. Jenom ji necháme tady. Ostatní už zařídí vlci. Nikdo se nic nedozví. Ale Bůh všechno vidí. V klášteře mě učili... Také tě snad učili ctít otce svého. A poslouchat jeho rozkazu. Já vím nejlépe, co je pro tebe dobré. A ta úspěšná záměna. Co pak nechápeš? To bylo boží znamení. Jsem ti ve všem poslušná, otče, ve všem. Vděčím ti za mnohé, ale přece jen bojím se takového skutku, to... Pomysli na své štěstí. Pipin je krásný, dvorný, snese ti modré z nebe. Viděla ano. Jsem jeho podobiznu. Ano, viděla jsi. Ano. Ano. Ty jsi rozkázal? Ano. Já tedy souhlasím. Nebudeš litovat. Všechno zařídím. Počkej tu. Já a kočí všechno zařídím. Je to vůle Boží. Kočí. Vyneseme královnu ven z vozu. Thank you.
dostanu z tohoto lesa. Postavím ti kapli, jaké rovno není. Vítám tě v novém domově, paní. Snad věnuješ alespoň jeden pohled svému nastávajícímu. Jsi jistě znavena po cestě. Tohle je Anna a tvé dvorní dámy. Doprovodí tě do komnaty. Snad v jejich přítomnosti zapomeneš na ubohou Alistu. Pojď se mnou, paní. Pane, posel mě spravil o tom, co se přihodilo, a soucítím s tebou v tvém žalu. Děkuji. Tvá dcera je teď v nebi a v modrém rouchu tančí s anděli. To je pro mne velkou útěchou. Jdi. Jdi a pomodli se za duši Alisty. Ale večer tě čekám na hostině. Jistě. Pojďme, pánové! Pane, pane, mám pro tebe zprávy. Pacholci, co staví hrazení pro koně hostů, byli v lese pro dřevo. A co? Povídali, že dřevorubec Simon, co bydlí dole u potoka, přinesl domů cizí ženskou, našel jí prý v lese. Aby to tak byla. Bože, chraň. To přece není možné, vlci. Já nic nevím, pane. Kdyby to byla... Mlč už ani slovo. Zapomeneš na všecko, co jsi viděl a slyšel. Tu máš. Jdi si po svých. A budeš mlčet. Jako hrob. Jako hrob, pane. Jako hrob. Hrob. Už to bude. Netřela jsem ráno zelenou mastí. Tak se nezanítí. Díky. Ale stejně nerozumím tomu. Je to urozená paní podle šatů. Kde se to vzala? Sama. V noci, v lese. Čemu nerozumím já, to jsou vrci. Prošla jejich stezkami a nechali ji být. Na mě se hned vrhli, než jsem ji našel, ale jí si ani nevšimli. Vládne snad nějakým kouzlem. Možná ji nechali být pro její krásu. Aby nebyla krásná. V krajkách a zlatohlavu. Ruce má bílé. Nemusí pracovat. Nenosí dříví z lesa. Nepere ve studené vodě potoka. Dobrý den, paní. Jak se cítíš? Já... Dobře, ale kde to jsem? V mé chýši, paní. Jsem Simon, dřevorubec. Toto je má žena. Vše, co máme, patří od této chvíle tobě.
Děkuji ti. Už si vzpomínám. Našel jsi mě v lese. U skal. Povíš nám, jak ses tam dostala? Já... nevím. Asi jsem... ve spánku... vypadla z kočáru. Když jsem se probrala, byl už pryč. Musím se dostat na hrad krále Pipina. Jsi snad dvorní dáma? Ne, já jsem... ano. Jsem dvorní dáma. Když mě dovedete na hrad, bohatě se vám odměním. Dobrá, ale nejdřív se najez. Musíš se posilnit. Když jsem tě našel, byla jsi úplně vyčerpaná. Jediné, co nechápu, jsou vlci. Jak to, že jsi jim unikla? Modlila jsem se. A Bůh mě ochránil. Neuvěřitelné. Pán Bůh zaplať. Rád tě odvedu na hrad, paní. Ale až za 3 dny. Pálím dřevěné uhlí. Na mítině hoří můj milíř. Nemohu jej opustit. Dobrá. 3 dny zůstanu u vás. Ale potom... potom zaplatím všechno, co vám dlužím. Vám... i ostatním. Opatrum solicitor, et purisum editor, dum cordem transmeditor, presencet futura, presencet preteritum, perguntim interitum, talem habet exitum, humana creatura. Jsou krásné šaty, paní. Až přijdeme na hrad, dostaneš takových šatů plnou truhlu. Za to, jak ses o mě starala. A můžeš se stát dvorní dámou, když budeš chtít. To bych si netroufla, paní. A pak co Simon? Může se stát lovčím. A nebo rytířem. Oplývá rytířskými cnostmi víc, než leckteří, co znám. Ano. Je čestný, odvážný. Silný, statečný. Je skvělý. Miluješ ho, viď? Ale Bůh nám nedal děti. A má krása vadne stále víc a víc. Kdybych tak mohla žít jako ty. Bůh určil každému jeho místo. Půjdu si ještě odpočinout. Každému jeho místo. Tobě místo u dvora, mě v temné chýši. To není spravedlivé. Se mám zhrublé prací. Já nikdy nebudu dáma. A u dvora jich bude tolik. Simon se po nich bude dívat. Kdyby radši tu paní peklo pohltilo, že přišla zrovna k nám. Má růžové tváře, husté vlasy. A já?
sám za tvou duši sloužit mši. A sám se budu modlit, abych nepropadl peklu. Ale než zemřu, budu si žít jako král. Tak laskavá. Nemůžu pochopit, proč ji zabili. Toho, kdo ji zabil, peklo nemine. Až přijdeme na hrad krále Pipina, dám po vrahovi pátrat. To jí život nevrátí. Možná... že meč vraha neměl zasáhnout ji. Ale mě. Jak to myslíš, paní? Myslím, že je čas, abych prozradila, kdo jsem. Jsem princezna Berta Uherská. Nevěsta krále Pipina. Dlužím ti za mnoho. Už můžeš opustit svůj milíř? Povstaň. Ano, paní. Odvedu tě na hrad, jak jsem slíbil. Pleteš věnec na odpolední turnaj? Ano. Král mě požádal, abych jej upletla. Dnes turnaj, zítra svatba. Hvězdy stály vysoko při tvém zrození. Jen považ, ty, dcera nevolnice, usedneš na královský trůn. Ano, já vím, ale radost mě přešla. Nemohu v noci spát, trápí mě svědomí. V klášteře mě učili žít v pravdě a teď se budu až do konce života přetvařovat. Ale jaký to bude život? Budeš žít v přepichu a ve slávě. Král tě miluje, dostaneš všechno, co budeš chtít. Krásné šaty, drahé šperky, voňavky. Musím stále myslet na Bertu. Ničím mi neublížila a vzala tak strašný konec. Člověk prý umírá pomalu a v bolestech, když jej vlci napadnou, žvou mu maso z těla. Ne, netrpěla, věř mi. Smrt k ní přišla rychle, vím to. A ty neplač. Měla bys červené oči. A to kráse nepřidala. Chtěla bych se králi ke všemu přiznat. Vrátit se do kláštera a modlit se za odpuštění. Do kláštera bys nedojela. Víš, co by se stalo, kdyby ses prozradila? Pipin by ti srazil hlavu a mě tež. A předtím bychom šli na močidla. Palečnice, španělská bota. Ne, neříkej to, mlč, mlč, tak mlč ty taky. Co se stalo, nedá se odestát. Zítra budeš královnou, ať chceš nebo ne. Upleť svůj věnec a vzpamatuj se. Čas přináší zapomnění. A na královském trůnu, v královském loži, zapomeneš rychle, že nejsi Berta Uherská.
Kéž by Bůh dal. Je to na tobě, má milá. Prokaž tu čest. V uhrách máte asi jiné zvyky. Ten věnec má drahá, ten patří vítězi. Bojoval jsi statečně a čestně. Po právu ti náleží věnec pro vítěze. A vaš si jej, sama královna jej spletla. Z mé ruky pak přijmi pohár nejsladšího vína Francie. Poslouchej mě, paní. Měla by ses poučit o tom, jak to na dvoře chodí. Obrátíš-li se na mě, poskytnu ti radu. Já vím, že nejsi Berta Uherská, ale svatbu ti nepřekazím. Necítíš se dobře, paní? Co se stalo? Nejspíš to horko, můj pane. Turnaj skončil! Královna se necítí dobře a odchází do svých komnat. Veselte se nyní bez nás, přátelé, ale zítra vás všechny čekám na svatbě! Tak krátký turnaj nepamatuji. A že jsem jich něco viděl. Jsem trochu zklamán. Byl jsem přesvědčen o Bertině statečnosti, odvaze, vytrvalosti. Jako dívka bývala jiná. Zcela jiná. V skutku? Ano. Teď je slabá, něžná, citlivější než mé dvorní dámy. To je zvláštní. S nevěstou z daleké země se lze nadít mnoha překvapení. Možná, že časem budeš udiven ještě víc. Pane, přivádím tvou nevěstu. Nastává náš svatební den. Jsi krásná, paní.
Snad tento den bude požehnaný. Teď jen dovol, abych tě směl obout do svatebních střevíčků, ve které truhle jsou. Já už si nevzpomínám, můj pane, dosud jsem jich otevřela jen pár. Ale jsou zde všechny truhly tak, jak je poslali z Uher. Však já tvé střevíčky najdu. Ty nejsi Berta Uherská. Ty nejsi má nevěsta. Vydrž, paní. Za chvíli už budem na královském dvoře. Kdo jsi? Mluv! Jsem Lista. Akilonova dcera? Ano. Ke všemu se ti přiznám. Já už stejně nemohu dál. Dnes na Boží soud. Jak už víte, dva muži, rytíř Lenot a vévoda Akilon, zradili krále. Nyní budou spolu bojovat. Bůh ať rozhodne. Který z nich má větší vinu? Modleme se, až spravedlnost zvítězí. Zrada byla prokázána i jedné dámě. Neprávem se vydávala za královu nevěstu. Králova rozkazu Alista, dcera vévody Akilona, bude přihlížet božímu soudu. Pak jí budou ostříhány vlasy a bude odvezena do kláštera, kde dožije v pokání svůj život. Pane, nevěděla jsem. Reno mi neřekl. Vím, že jsi bez viny, má milá. Jenom se mi zdá, že jsi svou lásku věnovala nepravém. Povstaň. Dej znamení, pane! Nechť započne Boží soud!
Dál nás nepustí. Král je prý na turnaji. Počkáme tady. Ano. Spravedlnosti bylo učiněno zadost. Boží soud rozhodl. Tvá vina je prokazatelně menší. Ale zrádce na svém dvoře trpět nebudu. Rozhodni o mém osudu. Vydáš se do svaté země a budeš prosit za odpuštění. Ne jako rytíř, ale jako prostý poutník. Budeš žádat Boha, aby se nad tebou smiloval. Dej mi svůj meč. Nejhorší pohana pro rytíře. Rytířův konec. Ztratil čest. Dovol mi promluvit, pane. Býval jsi mým přítelem. Mluv. Touha po pomstě mi zaslepila oči. Zatemnila rozum. Přijímám svůj trest. Avšak dovol mi zeptat se dámy, která mi slíbila věrnost. Zda na mě bude čekat, až se vrátím ze svaté země. Já dala slovo rytíři. Tím už nejsi. Nedokážu milovat bezecného muže. Modlit za její duši. Je hrozné, že zhynula tak daleko od své země. Nebude mít ani hrob. Poslyš se, Valníku! Neučil jsi svou ženu dobrým způsobům? Proč nepadne na kolena před svým pánem a králem? Ona není má žena. Ona nemusí před králem klečet. Ona je... Víš, kdo jsem, pane? Berta Uherská, teď už se nemohu mýlit. I když... Pouško jako mušlička. Ale ještě... Pane, máte zde zvláštní zvyky. Konečně. Konečně tě mám. Požehnána budíš tvá velká noha. Má noha. Můžete se otočit.
Bůh mi seslal tu pravou. Budeme slavit svatbu. Bohu díky. Zachránil mě Bůh. A tento muž. Zaslouží si odměnu, staral se o mě jako rytíř. A jeho žena byla zabita místo mne. Když je tomu tak, patří ti můj dík. A odměním se ti po zásluze. Chápu tvůj žal, paní. Renaud ti byl vším? Téměř vším. Chtěla jsi s ním tančit na mé svatbě? Ztratil tě vlastní vinu. Ale abys nezůstala bez tanečníka? Že neznám. Nemůžeš jej znát. Teprve včera dorazil do našeho kraje. Ale jeho pověst je taková, že se nyní stane mým rytířem. V této chvíle si mým druhem bez zbraní, mým vazalem. Od této chvíle přede mnou klekneš jen na jedno koleno. Od této chvíle budiš rytířem Simonem. Povstaň, Simone, statečný rytíři, a usedni ke stolu po mém boku. Místo ti po právu náleží. Zachránil jsi mi nevěstu. A kdo ví, možná, že i ty zde nalezneš dámu svého srdce? Kdo ví, pane? Konečně je všechno, jak má být. Požádal jsem o tebe, abych zvětšil svá území. Ale teď se moje srdce chvěje láskou. Miluji tě, paní. A já jsem souhlasila, abych unikla z domova. Ale nyní se i mé srdce rozbušilo. Protože mě máš rád takovou, jaká jsem. Miluji tě, pane. Slíbili jste veršek mé svatbě. Nuže, pánové, čím nás potěšíte? Ač královna má nohy sloní, král Pipin mluví jenom o ní. O svítání, do svítání. Ach, dej jim štěstí, pane Bože, až ulehnou na královské lože. Můžu? Ač král je vzrůstu nevelkého, před srázem dobil srdce mého. Krále chci vroucně milovat a z lásky dědice mu dát. No to je slovo!
Francouzský dvůr je plný lásky a láska je slepá. Ta nevidí vady ani na kráse, ani na původu.